Hele, ale my jdeme ven. My jdeme ven. My jdeme ven. Tamši. My jdeme ven. Jdeme, pojď, jdeme se vyčurat. Za chvilku hraje táta. Budem koukat, pojď, tak jdeme. Jdeme ven, pojď. No pojď, jdeme. To jo. Dneska máme už úterý. A je něco okolo 4:45. My jsme akorát s Toušem teď přišli z procházky, viď? Tady to zvalí. Na pufu. Co tam děláš? No co tam děláš? Já jsem teda dneska ještě nic nezačala, protože nebylo moc co, ráno jsem chtěla jít trošku dřív do práce, takže jsem tak jako ráno spíš spěchala, než bych měla čas se trošku vykecávat. Koukejte na něj. Teuši, co tam děláš? Nebraštěl ses do nohy? Neprošel se do nohy? Co? Takže já jsem spíš ráno pospíchala, protože jsem dneska chtěla přijet dřív, protože Honza už vlastně ráno odjel a jo, už jsem zastřená. Ráno odjel, protože dneska mají zápas od 5, tak jsem se teda chtěla podívat. A nemám sešelný vlog na dnešek, vlastně pro vás zítra, takže to musím dneska teď ještě rychle udělat při fotbale a chtěla bych se pustit do toho, do těch vosích včelích, teď nevím, vosí hnízda, včelí úly, vosí hnízd, teď opravdu jsem zapomněla ten název, posledně vosí hnízda, počkejte, já se musím podívat, do vosí hnízd. Ten recept mám od My Cooking Diary. Hele, co? Co? A ty vanilkové holičky bych dneska chtěla uválet. Tak uvidíme, jak to všechno zvládnu. A ještě potřebuji dělat něco do práce, to jsem teď nestihla. No a ještě pak musím sestříhat tady ten vlog, protože zítra nemám kdy to sestříhávat, protože se mám vidět s kamarádkou po dlouhý době. Jsme se neviděli podle mě snad od května, takže po práci rovnou jedu za ní. Dáme klobásku, jak jste mu zvedli na ty uši, a dáme tu klobásku, co dostal od Mikuláše, a jedu teda dát Teušovi, Teuši, nebudem ale brečet, klobásku, vám ukážu, kterou, tu dostal od Honzovi, nebo od Honzových rodičů k Mikuláši, a je to zvěřinová klobása s pohankou, teda neskutečně to smrdí, to vám nebudu nalhávat. A kam to dal Honza? Kam nám to uklidil ten táta? Teuši. No tak doufám, že to najdu. Tady to není. Vtipný je, jo tady to je. Vtipný je, že pán říkal, že má taky dva buldočky a že dvě hodiny o nich neví. Že jako nevíme, co to mělo znamenat, protože dali jsme to Teovi a ten to měl normálně za asi 50 sekund snízený. Takže jsou to tady tyhle klobásky a jsou podle mě je to na Vinohradech ten obchod a jmenuje se to We Love Dogs, prodávají tam hodně věcí od Hunterů a tak dále, ale fakt jako jsou, je to fakt kvalitní a jich tam teda 8 a vlastně je to doplňkové krmivo pro psy, složení 70% zvěřina a pak je tam pohanka. Já mu to jdu dát, protože ten mi už tady kňučí a pak ještě chci dát jenom rychle prát prádlo, ať se mi to mezi fotbalem vypere a půjdu stříhat ten vlog. Sednout, tady sednout, ke mně, sednout. Tady pojď, tady. Jo, ty už jsi slehnul rovnou. Sednout. Pojď. Placák. Druhou. Placák. Lehnout.
Tak já mám dostříháno. Akorát jsem to zvládla za jeden poločas. Počkejte, já tady rožnu, ale ono to, jo. Akorát jsem to zvládla za jeden poločas, takže teď se mi to akorát exportuje. Pak to musím rychle nahrát a ještě musím k tomu udělat fotku. A pak asi se vrhnu na ty rohlíčky. A to se mi podle mě ještě pere, takže to ještě nemůžu pověsit. Bych to ráda pověsila, ale ne, ještě 22 minut. Ale budu dát tady tomu našemu burstovi asi jídlo, protože nám tady kňučíte už. Ty nám tady kňučíš, viď? Ty nám tady kňučíš. No, máš Latuš? Dáme jídlo? Ty už dáme jídlo, nebo ne? Táta není tady ještě. Já vím, že ho vyhlíš, ale ten je v Jablonci. Táta je v Jablonci. Co tady děláš ty, prdelko? Jdeme jídlo dát? Tak pojď. Jdeme dát granulky, jo? Tak pojď. No jdeme, no jdeme, pojď. No nic, já mu dát. Já mu dát jídlo. Ale už tady běží. Už tady za mnou běží. Už tady za mnou běží, viď? No, tak já jsem se oblíkla pořádně, protože už mi tady zima. A zjistila jsem, že zatím to těsto mám úplně tvrdý. I když jsem se ho vytahovala hned, tak jsem přijela domů. Takže rychle aspoň tady poklidím kuchyň, umyju nádobí, co tady mám rychle. Takový, co nemůžu dát bohužel do myčky. A pak doufám, že bude už exportovaný ten vlog, abych to mohla nahodit, abyste to viděli ještě dneska upřímně. A pak budu dělat nějaké další věci. Tak, já už mám první pilek hotový, těch rohlíčků, no jsou to spíš takové rohlíky, ale to nevadí, hlavně, že to bude dobrý, že jo. A jdu se pustit do druhého. Tak, rohlíčky mám hotový, takže se jdu pustit do toho krému na ty vosí. Jo, vosí hnízda. Já jsem fakt normálně dement. A jdu se vrhnout na ten krém, abych to pak mohla rovnou jakoby dát do těch formiček a rovnou do toho dát ten krém a měla bych hotový dvě cukroví. Nebo to jakože dneska dvě hotový, jinak už mám hotový samozřejmě i ty kuličky, ty Raffaello. A pak potřebuji udělat ještě něco do práce, to mám tak podle mě na půl hoďky, možná tři čtvrtě hoďky a pak potřebuji stříhat tenhle vlog. Mas, takže nejsem si úplně jistá, jestli stihnu dneska ještě nějaký připravit si nějaký cukrový další. Už neslyšíte tu televizi, jak tady hraje, ale já se jdu teď pustit do těch vosích hnízd. Jestli to řeknu blbě, tak už jsem fakt jako mimo dneska, ale já si myslím, že to jsou vosí hnízda. Jdu se do nich pustit. Doufám, že mi to půjde, no. Minulý rok to bylo premiéra, dneska je to po druhý, co to dělám v životě a místo peškotu jsem si tady teď donesla cornflaky. Jsem normální už dneska? Nebo jako? Já dobrý. Je to tady. Ale... No, tak nevím, jestli mám dneska ještě něco fakturovat, když nedokážu vzít ani správně peškoty si. Ježišmar, co jsem ještě mám spadla? No nic, já se do toho pustím, teď to mám hotový.
Pár vosáků už mám hotových. Tak si je tady tak jako naskládám, až přijede Honza. Ať si může dát. Pár jich tady mám hotových. Trošku mě bolí palec z toho. Té uši. Z toho mačkání do těch formiček, ale teď si udělám ty věci do práce a pak se do toho pustím ještě, ať to mám hotový. A pomalu budu stříhat tady tenhle vlog. Teuši, ty jsi mi ukradl ponožku. Ty jsi mi ukradl ponožku? Ne, to je moje. Nebo to je táty? Ne. Ne. To by bylo pro dnešek všechno a uvidíme se zítra.